Tak, toto je jenom úvodní video k těm fotkám, který za chviličku umístím. Dorazil jsem z Čitárie, vesničky, kde bydlím u farmářů, na svém novém od farmářů zakoupeném Chopru. Chopr je název motorky, ne druh. Když si říká Monkey Bike. No, a nyní jsem na pláži, jejíž mapku tam taky přesunu k tomu, tady tomu krátkému reportu, a udělám tu nějakou pěknou fotečku. A teď jdu tamhle do stínu, abych se převlékl do plavek a okusil zdejší slanost vody. A namazal se. Ha, ha, ha. Místní záchody a převlíkárna. Haha, no a takhle to dopadlo, když si na místní trámeček sedl Evropan. Přátelé, pa příště. Ha, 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 ha.